Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čusík, čus. Já jsem dopíjel. Ty tam chlastáš, viď? Jo. Je tak, jinak máme tady banána. A Mani, teďka jsem si říkala, jak se to ovládá, jo. Jinak kód je 361. OK. A máme tady nějaký prý update. Ano, halloweenskej je tady. Halloweenskej. A víš, co to bude? Vůbec nevím, ale viděl jsem jenom na začátku, když jsme byli ještě chvilku v lobby, že tam byla nějaká možnost, že můžeš sbírat nějaký pumpkiny a když sakra, jsem jeden sebral, sakra, tak mi to automaticky hodilo, že jeden ze 13, že jsem sebral. Takže nevím. Řekla jsem 361, ne, myslím, že. Já ti řeknu, 361, jo. Já jsem tady byl rovnou. Takže asi za ty pumpkiny něco se potom jakože získá, ale těžko říct. Jo tak, to by bylo celkem dobrý. Dokážeš si představit, že by si měla místo banána dýni? Jo, to by bylo hustý. Ale když tam můžeš mít meloun, tak si myslím, že dýně je proti tomu úplný prd. A mně by se to celkem líbilo, protože co si budem, furt tam jsou jako nějak podobné věci. Jediné, co fakt jako se mi fakt hodně líbilo a bylo takový i zajímavý, si myslím, tak byla ta bedínka. Jo, jasně, no, to bylo dobrý. Byla fakt cool, se mi hodně líbila. Pak se kouknem v lobíčku do shopu, jestli není třeba nějaký nový skin, sice většinou ty skiny, že jsou dost drahý, jako fakt brutálně drahý, ale i tak se na ně podívám. Teďka jsem dělala obraz. Já taky dělám ještě jeden obraz, dělám no. Kolečko poslední, super. Je vidět, že jeden týpek buď se odpil nebo sežral, jedno z toho. Jo, takhle. Jedno z toho, máme klasickou infekci, že jo? Ne, infekce ne. Teď je to klasika, podle mě. Klasika, dobrý, fuj. No, protože samozřejmě chci utít, že jo? Klasika, kdyby byla infekce, již mám jde za mnou. Tak jich tady je horda, to jsme vlastně no, měli minule nebo předminule, to se mi dost líbilo. A máme tady dortíček, který normálně týpek se jde schovat a nevezme dort. Sice v ruce má dort, ale to neznačí to, že nemůže dokončit ten. Maki, pojď sem, jestli tady máš tu pumpkinu nebo ne, pojď za mnou, rychle, jsi tady za tebou, no, hladej, pojď sem. No. Hele, máš tady pumpkin nebo ne? Jo, mám, hustý. Já taky, mám 2 ze 13. Jo, 1 ze 13, sakra. To je fakt zajímalo, jakože jestli opravdu jako můžeš takhle sbírat furt neustále, jako dál, jo, escape, rychle. Já teďka chtěla jít ještě prozkoumávat a sbírat si věci. ne, nic takovýho. Ale tak. Super, vyhráli jsme, nebo utekli jsme, takhle respektivě. A jo, tady tomu jsou dokonce banány do té dýně udělaný, to je dobrý. Takže svým způsobem trošku změnili lobby, což aspoň se teda něco dělalo. Ano, pojď sem, Maki. Ano, tady za 250, za 600, za 1000 to ten vypadá celkem dost kinů. Jo, prosím tě, pojď se sbírat ty pumpkiny tady. Jo, tady je jeden za rohem. Jo. Ať máš. A druhej je prej tady ještě, jakoby na tom začátku. Tady jsem ho sebral někde, jo, já nevím. Jo, vidím ho. A ještě koukneme, jestli někde není tady náhodou schovaný, ale myslím si, že už asi jsou všichni, no. Vypadá to na to. To nevadí, ty dva byly dobrý. Tyjo, celkem sakra, bych se tak chtěla podívat na ten skin, jako obecně, jak to vypadá, jo. Když to budete běhat, protože mě celkem zaujíval tenhle ten Blood Moon, ne, hot dog, Blood Moon, tenhle ten vypadá takový nic moc, tenhle ten je dobrý, ten zombie a ten Winterlet Skeleton, ten se mi dost líbí. Počkej, jaký zombie jsi říkala? Vidr Skeletor, tak to je klasický vidr z Minecraftu, že jo? Je, tohle je hezký. A zombanána, jsou ježiško. I teda banány na záda jsou nový, ty vypadají celkem, líbí se mi dost tenhle ten. A celkem i ten kutník je dobrý, já mám ani nevím, 4500, takže on celkem dost. Tak možná si pak něco pořídíme, že ať máme taky na památku z Halloweenu. Škoda, že tam třeba není ještě napsáno, že to je 2021. Chápu. Hele, pumpkin před náma přímo. Fakt? Jo, tady, hejbající se. Jo, vidím. Beru. Ty náhodou cool, jak se to hejbe, jako dobrá animace. Sice je, jako jenom je to z jedné strany na druhou, ale přesně víš, že to tam nepatří v podstatě. No, no že to máš sebrat, no. Dobrý, takže, mám to je dobré, to je dobré. Dortíček. Cože? Dortíček mám. Jo, kód je 551. Jo, když to uvidím, tak to dám. Ta týpka tady se schovává už rovnou v
No, v tom. Ve skřínce. Ve skřínce. Bech se schovat. A dobrý, žádný takový schovat se, já jdu hezky sbírat. A banán. Okay. Yeah. On má na sobě nějakou čapku. Čapku? Jo, už tě kousl. Jak si to užijí. Já si tady vezmu hezky. Joha. Utíkám. To byl banán s čapkou. Hele, dýně. Vzadu v hracím koutku je dýně. V hracím koutku? Jo, jo, jo. Když půjdeš od, když stojíš směr dort, tak půjdeš doprava. Počkej, tady někde? Kde seš ty? Hele, ukaž já se. Já jsem v dortu. No, já vím, já jsem za tebou, ale kdybys mi to ukázala. Kde seš? Už nevidím. Už jsem tě obešel, za tebou jsem. Nejseš za mnou. Za kým asi jdu? No za mnou nejdeš, já tady stojím. Aha, no tak ty mi furt utíkáš totiž tady. No tak protože to nejsem já, ne? Tady aha, jsem to já. Pozor, tady jsem já. No, pojď se mnou, pojď za mnou, pojď za mnou. Du, tam hodím. Pamatuj si, mám zelený banán, nebo okurku, nebo co to je. No, kam jsi šla? Za mnou? Ježiši Maria. No zpátky teda, no. No, jsem v hracím koutku, no. Jo, tamhle dýně. Tamhle dýně. Hrozně utíkáš, za to nemůžu. Jak utíkám? No tak před banánem nemůžeš chodit jako slimák. Musíš právě. No to právě, jaký kód jsi říkal? 5-5-1. 5? 5-1, super. A mám dortík. Taky mám dobrý. Dortíček a vezmu si koníček. Ježišmarja, nevím proč, ale dneska mám chuť ty vlogo zpívat. A je. Je to divný. No ale to mám poslední dort. Dobrý. 40 sekund půjdu k tomu východu, tam je, kde je ta herna. Tím jsem snad v životě asi neodběhla. Tam jsem zrovna já taky u něj, ale hele, tady maky. Počkej, to nejseš ty vlastně, zase já za tebou běžím a to... Ne, tady jsem. No, 200 tím tady, boha. Východem jsem snad v životě nešla. 200 tady. No, ale se máš to poznat podle tohle. Mého zeleného banánu, Vendo. Ale tak já vím, ale tak... Když se první podíváš, tak to pak neví. Ne. Doprčic. Proč za náma nešel? Jo, už jde. Jde za tebou. Běžím, já mám 3 srdíčka. Už no, já mám jenom jedno, že jo? No, tak jsem ho snad odlákal. Jo, asi jo. 30 sekund. Super, banán jde za mnou. Jaj, tak Vendo asi nepřežije. Jakže, 30 sekund zase on někoho zabil, že se to zase nahnalo. Jo. A mě se chce pšikot. Hele, tamhle není udělaný ani obraz. 20 sekund. Hele, co kdyby, radši ho udělám, kdyby náhodou. Já tady jsem kempil v uvozovkách. Ne, já jdu teda pryč, no, protože on už jde za mnou celou dobu. Takže já jdu radši k tomu druhému exitu. Jo, já jsem taky u toho druhého exitu. Ano, Vendo, přežij, utíkej, je za náma. Zdrhám, prosím, mám prosím. Jen tak, já jsem ho viděl v zádech už. Ježiši, já si asi vezmu asi tuhle tu čarotku. Vendo, teďka mě poznáš tím, že mám krásnou čarodějnici na zádech, jo? Ježiši, vidíš okay. To? Krásná čarodějnice. Já přemýšlím nad tím candy cornem, mně se celkem líbí na záda. Candy corn? Jo, tenhle ten. To jsme, myslím si, že jsme tohle sbírali minulý rok, pokud se nepletu. Na mapách. Si myslím, že právě, že ne. Já no, si ale... právě myslím, že jsme ho někde sbírali. 100% jsme ho sbírali v Pizza Workplace. No jasně, ale tak jako to nevím tady v tom a tom, že jo. Já myslím, že i tady jsme to sbírali. Nicméně, candy corn si dávám na sebe. Takže... Já si dávám infekci. Bude infekce. Ajajajajaj. Dobře, dáme infekci. Chceme hordu banánů. Musím říct, že se mi... A rovnou si koupím toho vidra. Okej, mně se celkem tohleto spojení horda banánů strašně líbí. Horda banánů? Horda banánů. Hele, mám candy corn, maky, okej. Hezký. Jo. Ale tak aspoň vím, kdo seš. Cože? Můj banán. Jsi to nevěděla? Ne, ty jsi to vzal. No říkala jsi můj banán a ne, že můj dort. Okej, jo, ha. To mi chyba, víš, ty jsi říkala můj banán, takže sorry. To bohužel nebylo moje, no. Je, už se spavnul. No, samozřejmě, že se spavnul. Jinak viděla jsem tam ten kód, ale teďka, až půjdu dát dortík, tak se půjdem podívat i jaký kódík to byl. Dávám dobře, dortík. Jinak viděla jsi někdy už pumpkin, nebo ne? 244, ne. 244 to je. Okej.
Ježíš, má těch bananů tady nějak hodně teďko, co se děje, bohomuj? Ježíš, no vidíš, to jsem úplně zapomněla, že je vlastně ta infekce. Já si myslím, že stejně nepřežijem, že jo? Ne, ne, ne. Ale málo kdy, fakt myslím si, že tu infekci jako nemůžeš přežít, jenom maximálně když kempíš. No, jasně. Ale on většinou i s tím kempením možná to většinou ani nedáš, no. Počkej, banana has been slowed? Banány jsou zpomalený teďko? Je, já už jsem banán taky. Takže máky! Já jsem se schovala. Ty se schovala? Já jsem se schovala, teďka kempem, ne, dělám si srandu. Já vím, že nemáte rádi, když kempem. A kam pak jsi šla? Maky na kempy a jako, já nekempem úmyslně, ale jenom abych přežila. Jasně. To si myslím, že je dost, dost dobrý, jestli holko, jestli mě prozradíš. Jak tenhle ten tady očučuje, tyjo. Ten má takový klasický skin, ale je, nebo má okolo sebe partikly. Ty partikly jsou to právě to zpomalení. Ja tak. A kam jsi se kempila, Maki? Byla jsem v... Teďka jsem chtěla říct v Česce. Ale... V Česce být můžeš taky, jestli chceš. Do prčic, holka mě prozradila, že jo? Ajajajajaj. Takže Maki umřela? Ne. Lidi, když máte můj skin, nebo mám vás přátelí, tak za mnou nelezte. Maki. Ano. Ajeje, takže Maki chcípla. Ne, ještě ne. Co si myslíš, že jsem nějaký Bčko? Jo. Protože sakra, tady fakt musíte přežít, já myslím, že se budu něco otvírat. Maki. Vydr skeleton, ahoj! Ne, to nejsem já. A kdo to je teda? To je Eliška? No, to nejsem, jsem nebyla já. WTF, já myslím, že to poznáš jsi už můj skin? No, jak to mám asi poznat, když to jsem neviděl ty záda, boha. Tak to je otravný teda. Asi přežiju. Ne, no nechci přežiješ, nic no říkat, ale Maki přežije! Zakempená. Ne, já jsem nekempila. Ne? Až teďka jsem si čupla za barel, no, ale... Co? Ale musela jsem dělat své opatření, abych přežila. Takže krása. Já bych si dala ještě jednu hru. OK. A že bychom dali to, aby tam byly ty dva banáni. To máš nejradši. Ne, jsem tu, je to škoda. Jak škoda? Je to škoda. Je, pumpkin, venku je ale, pumpkin. Jo, ale řekla bych, že to je klasická hra. Hele, podle mě ne, podle mě jsou dva banáni. Já nevím, jako dávali jsme to, ale... Já myslím, že to jsou, jo, jsou dva. No, jak jsi byla ráda, že jo. Jinak, dobrý. Je 3-4-4. A to je hned vedle toho. 3-4-4, olalalala, už mám jenom dvě srdíčka. Já zase vždycky nevím v této mapě, kde je dort. No to já teďko taky nevím, no. Jakoby a už mám jenom jedno, že jo? To jako takhle nebudeš dávat, jo? Už vím, v kuchyni je, nebo většinou bývá. Mám už jenom jedno srdíčko, to asi jako moc dlouho nevydržím, ale to vůbec jako nevadí s myslem. No, já budu jo ráda, když teďka neumřu. Jako, já teda zatím mám všechny srdíčka, dokonce jeden banán mě nechal. Já nevím, já jsem tam na ně narazila totiž. No, jeden banán mě nechal, teď už mě nenechal. Zmetek mě mohl nechat. Teďka tady jako kempím, sorry lidi. Ale člověk tady neuteče, co si budem. Znáte pravidla a tady se nedá utíct. To chápu, no. Tady to je, hele dýně. Že to je fakt na smrt, vlastně, když se tak vezme, tak když chcete fakt umřít, jakože v Robloxu, tak se připojte a dejte tam tenhle ten mod. 3-4-4, a tenhle ten, co jsme už dneska měli. Však já už jsem to dal, Maki. A banan, já vím, banan, já mám dortíček, nech mě, já si umřu, Mendo. Sakra, jsem mrtvej. Jo, hlavně kdo se tady kasel, že má ještě všechny srdíčka, ale já jsem si toho nevšimnul, protože to, jak si, no, já jsem dělal quest, no. Jo, nechci nic říkat, ale tady celkem lidi umírají jak po másle, jo?
Dobrý. Jak po másle tady umírají. To chápu. Tady si skrz muku, ne sakra. Týpeček šel za mnou. 60 sekund, já si vezmu coink. Já si zůstanu tady venku a budu si sem tam v klidu sbírat coiny. A tady sice jako banan tady chodí venku. Budeš doufat, že přežiješ, viď? A budu doufat, že přežiju, ano, přesně tak. Mám minutu a půl, což je celkem dost, co si budeme ještě. Na to, když tady jsou dva banány. Navíc, když já zrovna vylezu, když jsou tady oba dva skoro, že jo? Vokínko mi jakhle pomůže, nepomůže, sakra. Nepomůže. Nepomůže. Teďka zašel, ne, je venku, mohl by si zajít domů. Banáne, super, já to tady hezky projdu. Chci nějaký coin, že jo? Vypadá to, že nic. Questy nemáme udělaný všechny, ale to nevadí. 100% chybí dort, ten 100% a řekla bych, že možná buď obraz, anebo teda kolečko. A moc se mi do toho baráku nechce, ale risknem to. Nebudem teďka jako hrát na srabá. Vezmu si coin. A ty nebudeš hrát na srabá? No, hele dort, no výjimečně. A lidi, jdem se obětovat a jdem do kuchy... Do kuchyně! Pro dát tam ten dort. Někudy to tady vezmem. Třeba tudy. Aha, on dort je hotovej, dobře. Mm-hmm. Takže nám chybí... Sakra, on už mě vidí. On už mě vidí. Já jsem mrtvá. Ups. Nevadím, nevadí, nevadí. Já si myslím, že jsme přežili jedny z mála, takže se mi to dost líbilo. Takže já bych to tady hezky ukončila. Doufám, že se vám to líbilo. Neunikli jsme teďka, ale to vůbec jako nevadí. Třeba příště se nám to povede. Byla bych ráda, kdyby přinesli nebo přidali další mapu, ale to je otázka, že jo. No nic, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se krásně a čus. Čus.